Čau, jmenuji se Mikola Zigmund. Aktuálně mám 110 zápasů, ze kterých mám přibližně 80% výhru. Můžu za to tuti kanony. Vracím se po zranění. Ahoj, a ještě pojď, lehka. Ahoj, boxuji od 9 let. Kvůli zdravotní stránce jsem musel v 18 letech kariéru ukončit. Teďka se vracím zpátky vlastně pod vedením Filipa. Ten mě nějak dal záda dohromady, co se týče cvičení a podobných věcí. Teďka po zranění se vracím do profesionálního ringu a čekejte velké věci.